Ahoj, všechny vás takto na dálku zdravím. Dnes si povíme něco o lidské krvi. Podíváme se na její funkce a složení. Krev je neprůhledná červená kapalina, která zabezpečuje stále vnitřní prostředí našeho těla. Krev se tak stará o to, aby naše orgány, my si je můžeme představit jako jakýsi motor, měly vytvořeny ideální podmínky pro svoji činnost. Krev je uzavřena v cévní soustavě. Tu tvoří síť cév. Vy tady takovou síť máte vyobrazenou. Můžeme si to představit jako jakési trubky nebo roury, zkrátka jako jakési potrubí, které se nachází uvnitř našeho těla a ve kterém krev proudí. Množství krve se pohybuje u zdravého dospělého člověka kolem 5 až 5,5 litru, u žen je to trošičku méně, zhruba nějakých 4,5 litru. Teď se podíváme na funkce krve. Krev má mnoho funkcí, já jsem vám vybral takové ty nejdůležitější, ty základní. Ale jak zjistíte, tyto funkce se vzájemně prolínají a doplňují. Funkce transportní. Vy zde máte na obrázku nějaký kamion, který převáží nějaké zboží. V tom kontejneru můžou být potraviny, může tam i ovoce, zelenina. A je potřeba je přepravit na předem určené místo, tam, kde ho je potřeba. Stejným způsobem pracuje i naše krev, tedy rozvádí po našem těle živiny. Kromě živin a dalších látek také rozvádí po těle kyslík. Zpětnou cestou zase odvádí oxid uhličitý, který my potom vydechujeme. Krev má také funkci termoregulační, to znamená vyrovnává rozdíly mezi jednotlivými orgány i části našeho těla. Stará se zkrátka o to, aby všude byla taková teplota, jaká je potřeba. Krev také po celém těle rozvádí hormony. A krev nás také chrání. Obsahuje částice, můžeme si představit, že krev je nějaká naše vnitřní policie, nějaká naše armáda, která potom bojuje s těmi zákeřními viry a bakteriemi. A pak je tady poslední obrázek, který nám představuje jakousi homeostázu, tedy rovnováhu. Vy si to můžete zkusit doma, jestli se vám to podaří takto vytvořit. Každopádně homeostáza znamená udržování stálého vnitřního prostředí našeho organismu. Krev se tak stará o to, aby uvnitř byly vytvořeny ideální podmínky a vše bylo v naprosté harmonii, naprosté rovnováze. Teď se podíváme na složení krve. Krev se skládá ze dvou částí. Tou první je krevní plazma a druhou jsou krevní tělíska. Vy zde máte ukázku, vidíte zde nějakou rouru, můžeme ji klidně nazvat jako roura, odborně by to byla nějaká céva. A z té rouly nám stříká nějaká voda, nějaká kapalina. Ta kapalina má na žloutou barvu a říkáme ji krevní plazma. Kromě té krevní plazmy se zde nachází ještě taková tělíska. Jsou to červené krvinky, bílé krvinky a krevní destičky. Můžeme si to tedy představit, jako by v té kapalině něco maličkého proudilo a to by byly právě tyto krevní elementy neboli krevní tělíska. Když se zaměříme na krevní plazmu, už jsem říkal, že je nažloutlá. V podstatě krevní plazma je z 90% voda, takže je to taková vodová, vodnatá část krve. Jsou v ní rozpuštěny některé látky, samozřejmě anorganické, jako je třeba sůl, ale obsahuje i látky organické. 7% tvoří bílkoviny. Samozřejmě tam najdeme i další látky, ať už to jsou živiny, hormony a vitamíny. Záleží zkrátka, co v tu chvíli ta krev nám potom těle roznáší. Krevní plazma má široké využití. Používá se v lékařství při transfuzích, používá se při popáleninách, při náročných chirurgických zákrocích nebo při poruchách imunitního systému. Také se z krevní plazmy vyrábí některé léky. A teď už se podíváme na jednotlivá tělíska neboli krevní elementy. Prvními z nich máme erytrocyty, tedy červené krvinky. Vpravo máte obrázek, můžete si všimnout jejich zvláštního tvaru. První, co bychom měli vidět, že jsou bezjaderné. Co to znamená? Tyto krvinky se sami o sobě nemůžou dělit. Oni vznikají v červené kostní dřeni a po nějakém čase zanikají, tedy umírají. Uvádí se, že žijí nějakých 90 až 120 dnů. Kdybychom měli popsat jejich tvar, tak ty červené krvinky jsou uprostřed stenčené, mají tvar takzvaného promáčklého piškotu. Když si představíte piškot, který je vypouklý
zatlačíte na tu vypouklou stranu, to znamená na ten pupek, a promáčknete ho dovnitř, tak zhruba vytvoříte takový tvar, jakou právě mají ty červené krvinky. Červené krvinky jsou červené proto, protože obsahují červené krevní barvivo. Říká se mu hemoglobín a vy jeho strukturu máte vpravo dole na obrázku. Hemoglobín obsahuje železo, které na sebe váže, tedy lape nebo chytá kyslík. To znamená, ta červená krvinka funguje jako jakýsi magnet pro ten kyslík. Ten kyslík na sebe nachytá, naváže a potom ho rozvádí po celém těle. Předá ho buňkám a buňky na oplátku dají oxid uhličitý, které ty červené krvinky zase vedou zpátky. Asi si říkáte, proč má takovýhle promáčký tvar. Kdyby ty krvinky byly vypouklé jako ty naše piškoty, nebo byly dokonce kulaté, tak by zabíraly velké množství místa. A my víme, že v těch cévách zase tolik místa není. Ty trubičky nejsou zase tak veliké, aby se tam ty krvinky vešly. A protože krvinky na sebe vážou kyslík, my těch krvinek potřebujeme hodně a zároveň potřebujeme, aby byly schopni toho kyslíku pojmout co nejvíce. Proto mají takovéhle promáčký tvar, nikoli vypouklý nahoru, ale promáčký do sebe. A taková jednoduchá otázečka pro vás, proč se červené krvinky nemohou dělit? Za A jsou moc malé, za B jsou moc velké, za C nemají jádro, za D nemají buňku. Protože je to velmi jednoduché, dávám vám na rozmyšlení 5 vteřin. Tady vám ukazují takovou chorobu, je to v podstatě dědičné onemocnění v oblasti tropů a subtropů, které se říká srpkovitá anémie. Srpkovitá proto, protože ty červené krvinky mají tvar srpku. A když se podíváte na ty obrázky, zjistíte, co to tomu člověku způsobuje. Za prvé, ty krvinky se hromadí a ucpávají to potrubí, ty naše cévy. A za druhé, ten jejich tvar neumožňuje na sebe vázat tolik kyslíku. Takový člověk trpí potom bledatostí, bolestmi hlavy, je často omdlévá, je zkrátka unavený. Teď se podíváme na leukocyty, co jsou bílé krvinky. Bílé krvinky na rozdíl od těch červených mají různě tvarované jádro, to znamená, ty se sami o sobě množit můžou. Bílé krvinky slouží jako naše armáda nebo policie v boji proti infekci. Proto jejich hlavní funkcí je obranyschopnost, tedy imunita. Jsou schopné fagocytózy, to znamená pohlcování nežádoucích látek. V podstatě oni otevřou pusu a sežerou to nežádoucí, co tam vidí. Tak to si to můžeme asi představit. Ty bílé krvinky zároveň umí vyrábět protilátky. Pokud jsme nemocní, tak samozřejmě jejich počet stoupá. Když máme hodně infekce, potřebujeme nasadit větší počet vojáků nebo policistů, abychom tu infekci zvládli. S bílými krvinky souvisí také jedna nemoc, je to nádorové onemocnění, určitě jste o tom slyšeli a říká se i leukémie. Při leukémii vlastně nám dochází k nadměrnému množství bílých krvinek, to znamená, ty bílé krvinky jsou produkovány ve velké množství, jsou produkovány ovšem tak rychle, že se nestihnou plně vyvinout. Takže tyto krvinky v podstatě zabírají v krvi místo a jsou nefunkční, v podstatě jsou k ničemu a nedokáží s tou infekcí bojovat. Když už jsme u té infekce, s tím souvisí další takový jev, s kterým se můžete setkat třeba v nemocnicích, a to je sedimentace neboli usazování. Při sedimentaci se určuje, jakou rychlostí nám klesají červené krvinky ke dnu té skumavky. Čím je ta sedimentace rychlejší, tím to značí, že máme v našem těle nějakou infekci. Tím nám to značí, že jsme nemocní. Když se podíváte na tu skumavku, tak tam vidíte jednotlivé komponenty. Nahoře máme takovou žlutavou barvu, to je ta krevní plazma. Úplně dole se nám drží ty červené krvinky. Vidíte, že jich je mnohonásobně více než těch krvinek bílých. Vy ty bílé krvinky moc neuvidíte, ale uvidíte takový tenunký bělavý proužiček, který odděluje právě tu červenou část od té žlutavé. Takže to by byly bílé krvinky. Tak, teď se podíváme na poslední komponent, a to jsou trombocyty neboli krevní destičky. Tyto krevní destičky jsou bezjaderné, a to z jednoho důvodu. Jsou to v podstatě takové odštěpky buněk. Odštěpky, to znamená, není to úplně celá buňka, mají nepravidelný tvar. Účastní se srážení krve a zastavení krvácení.
To znamená, potřebujeme proto, abychom nevykrváceli. Ty červené krvinky vyloučí látky, které nám přeměňují bílkovinu, která se říká fibrinogen, na fibrin. Ten fibrin vytvoří taková vlákna, vy to vidíte na těch obrázcích dole, vytváří nám jakousi síť. No a do té sítě se nachytají všechny ty části té krve. Vytvoří se takzvaný krevní koláč. To krvácející místo se postupně ucpe, krev přestane z rány vytékat. Krevní koláč se ještě při tom tuhnutí smršťuje a na svůj povrch vylučuje tekutinu na žloutlé barvy a tu jistě poznáte, která to je právě ta krevní plazma. Zde máte ukázku proudění krve v těch cévách, to znamená v těch rourách. Když se podíváte na ten obrázek vpravo, můžete si všimnout, v podstatě jak tam ty červené krvinky a ty bílé krvinky letí. Vypadá to, že tam nic není, ale my už všichni víme, že tam je ta krevní plazma. To je to taková ta nažloutlá tekutina, kterou my v podstatě ani pořádně nevidíme. A v ní jsou roztroušeny tyhle ty komponenty. Takže ta krevní plazma pomáhá dopravovat ty červené krvinky a bílé krvinky přesně tam, kde jsou potřeba. A mám pro vás takovou zajímavou otázku, kolik komárů by bylo potřeba, aby vysáli veškerou krev z tvého těla. Buď to 2, nebo 125 komárů, nebo 325 241 komárů, anebo 1 200 000 000 komárů. Tak a dostali jsme se úplně nakonec. Já doufám, že to nebylo nic složitého. Dáme si takové stručné shrnutí. Krev je pro nás vlastně životně důležitá, je to, jak jsme si říkali, červená neprůhledná kapalina, udržuje stálost vnitřního prostředí našeho těla. Stav skládá se ze dvou složek, jednou je krevní plazma a druhou jsou krevní tělíska. Mezi tak tělíska patří červené krvinky, které nám přenáší kyslík, bílé krvinky, ty se starají o naši imunitu a krevní destičky se starají o to, abychom nevykrváceli. Tak já doufám, že jste si to všichni stihli zapamatovat, že je vám to všechno jasné. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit zase příště u další kapitoly. Mějte se hezky.